nacházíme se na stejném místě, kde přesně před rokem jsme vlastně udělali první kroky na desce Oakville. Přesně před rokem jsme tady zkoušeli nové věci a nebyli jsme si vůbec jistí, jestli kapela bude fungovat. Nevěděli jsme, jestli vůbec dotáhneme desku do takové fáze, abychom mohli nastoupit do studia. Nevěděli jsme, jestli se ta deska vůbec natočí. Nevěděli jsme, kdo ji bude mixovat. Nevěděli jsme, kdo ji vydá. Nevěděli jsme, jestli pojedeme na tour. A jestli vůbec kapela nějak přežije. Přesně po roce máme desku venku, která je úspěšná. Máme za sebou tour, na kterém jsme poprvé byli finančně v plusu. Měli jsme vyprodaný merch, prodané CDčka. A vůbec poprvé byl tour, které jsme nějak táhli sami na pomocí kapela. A bylo to asi nejúspěšnější tour, které jsme dělali. Takže jsme tady, abychom to nějak společně oslavili a načerpali nějaké síly do budoucna. Kdyby měl tour shrnout jednou větou, tak asi, já nevím, kilometry zábavy, super party s lidma, nějaký okna a nějaký zvratky, no. Velká party. Bylo to velmi úspěšné po dlouhé době, plné skvělých zážitků, kapel, koncertů, prostě parádě. Největší obava před tour byla, že se někde v průběhu tour rozpadnem, nebo vyhodíme bubeníka, nebo ho někde zapomenem. Takže největší obava tour byla ta, že někde prostě se nám ztratí bubeník a už nikdy ho v životě nenajdem. Já jsem opravdu před tour žádnou obavy neměl. Jsme spolu odjeli pár koncertů a vím, že je na vás na kluky spolek. Že jste kluci šikovní, takže já jsem čekal na to nejlepší. Nejpomátnější zážitek pro mě asi byl Šumber, kde se náš bubeník Gonza úplně stěl. Tím, že se tam zapomněl boty, nebyl schopný si naučit ani věci do auta. A pak mi zabil ještě barák. No, fotka, bubeníka, na záchodě se stěžujíma kalotama blíjícího a následné hledání jeho telefonu, které se... Mobil jsem ztratil, boty jsem ztratil. Mobil jsem naštěstí našel, ale boty jsem nenašel. Takže na příště už vím, že si mám víc hledat své boty, nejenom mobil a peněženku. Ta party byla asi na více místa, nebylo to jenom jedno, ale pro mě asi vede, vždycky asi bude vést M-ko, Valmezu, to jsem hlavně záčoval. Tam super backstage vždycky velkou vlastním barem, tak tam to si začalo a pokračovalo to ještě na pokoji, než brzký hraní hodin. No, tak nejlepší after party byla už ve zmíněném zámeckém klubu, nebo spíš teda v pokojích nad ním, s Edge of Hell a Inception of Fall, a byla to jako fakt jako mocná party, no, končili jsme. Můj nejpamatnější zážitek z tohohle tour si bohužel sám nepamatuju. nějaké ponaučení pro příští tour určitě mám. Důležité sbírat nové kontakty třeba na akcích. Hrát s kapelami, které se to sami snaží, které k tomu mají nepřípadný přístup. Asi možná méně stresovat. Méně stresovat před tour. Moje ponaučení pro příští tour je jednoduché. Dávej si pozor, kam si dáš své boty. Z bubeníkovi minimálně dvoje boty, minimálně troje paličky a žádný alkohol. Určitě to posunulo zase hranice mého jako alkoholismu. Ale jako myslím si, že mě osobně nevím, ale určitě to posunulo jako celou kapelu. No, do budoucna, jako nebál se toho. No. To je asi to nejdůležitější ponaučení, protože šli jsme do toho, i když jsme měli prostě nějaké obavy, ale nějakou kontinuální práci prostě na tom tour a na ty propagaci jsme dosáhli toho, že to bylo super, že prostě přišli lidi, že se prostě prodávali věci a že jsme nakonec viděli nějaký brachy, takže jako asi největší ponaučení je prostě nebát se toho, jít do toho, prostě nedělat to napůl, dělat to prostě naplno a jako s tím, že se to prostě vyplatí, ale se vyplatí. Myslím si, že tohle tour nás všechny jako lidi posunulo. Nesměj se do píči.
celá kapela Polestar s filmem Arkham vám chceme poděkovat vám jako fanoušků, kteří chodíte na koncerty a kupujete si desky, za to, jaký celý minulý rok byl. My jsme hrozně vděční za to, že máme pro koho hrát, máme pro koho učit desky, máme pro koho se snažit. Budeme jenom rádi, když nás v tom budete dále podporovat, abychom mohli dělat to, co nás baví.